I can't tell you what it really is. I can only tell you what it feels like. And right now it's a steel knife in my windpipe. I can't breathe, but I still fight. While I can fight, as long as the wrong feels right, it's like I'm in flight. High off a log, drunk from my hate. It's like I'm huffing pain. I love her, the more I suffer. I suffocate right before I'm about to drown. She was so. Takže čau čau, tady Tara XX, už mám odpočítávací měřič. Teď mám kořiskovec, doplňovačka. To se dá hodně dobře, protože když mi dojde brokovnice, že jo, tak to nevím. Jsou nějaký velký výbuchy, au. Aha, tak on tady je! Tak, extraction. To je ona. To kolik jich tam je, ale... Jsou tam dvě. Jo. Ještě Jaguar. To si ze mě fakt udělal srandu, ten avatar. Podívej, jestli se nemusí takhle nic hádat. No a žádný Kelly. No tak to je trapný. Teď to slyšel. Kde je ta kytka? Mě se nemůžeš jebat. No. Už jsme dlouho neviděli žádný avatar. Jo, lidi, co má spravit. Tak to spravíme, no. Tak. Máme 96 nábojů. Už 95. Duální vosy? Jde prča. Nezničený. Není? Se nesvezu. Tam dopluju. No může se tam vybrat, jak chce víte vypadat. Já si nevím, jak se tak vám ukážu jako skillení a takový ty kouzla, takový kraviny. To jsem zase teleport a půjdeme k Helinám. Jo, tam půjdeme. Jsme v Nether Hills. Dávný Needle Hills, no. Needle Hills. Čau. To je peklo, jo? Máš pravdu. Já si tam... Já furt nejsem zvyklý na to přehazování těch kouzel. Já je asi poruší ze zhora, to je taky chytrý. Jsem duální asi na ochranu. To, že to tam na ně úplně stačí, jestli ho někdo blízko a já stádám si brokovnici. No tak teď si můžeme to nádherně koukat, jak my tady lezeme. Můžu mít dolů i nahoru a dostaneme. Takže teď si asi... Ne, to jsem nechtěl. Brokovnici, teď to hoří, tak to hoří. Jo, a to je tady to dělo. Kterým se tady ti šmejdi malí šijou dobře. Teda oni nejsou malí, oni jsou hodně velký, ale... Můžete? Nikdo vás tu nechce. No, zasah asi. No, nás to může i přehřát. Děkuji dopy. Co to? Nic stejně. Mě tam nebají? Myslím, nikam je. A já asi vyrazím do volné přírody. To mě zabil tak malý pád, když mám ty boty proti pádu. To je divný. Já se budu zase tady tam checkpointu, tak se zblázním. Jo, dobře, se na tady tam checkpointu. Čau, mamo. Mám vstoupit někde jinde, já tady projde s tím Helinou. Kde si dělám? Asi, já tapím. Nemám rád kytky. Tak, jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. A tam je sektor, takže tam bude tady, tak tam přistane. Bacha, bacha, bacha. Stranu. Tady není nikde místo pro přistání.
taky nemůžu. Nestřelujte po mně vy lámy, jestli mě nezničíte. Takže byste měli nějaký ultimate raketomet, ale určitě už o tom pochybuju jako. Tak a naschle. Fuck! Teď to do opravdu vyžaduj brokovnici. Umři. Dobře. Jo. Dobře. Dáme to dál. Jo, děkuji ti, příteli. Ustup. Dobrý, už mám malá munice. Dobře se mi pomohl, tak to jo, to se mi líbí. Pojď tam mají spawn point, jo. Co to je, teď se tak uším zase. Ha. Takový nálet. A budu chytrý a obejdu. RDA pointy. Super, ukryl jsem to. To je za excellent killer, jak by prostě za nějaký pustý killy. Že pojďte, pojďte ho šít. Nic není. Jdeme dál. Chytej, sžorty vosy! Tak, dobře. Hrajeme se dál. Nestihs. A brust. Oh. Počkej, takže tady to jsou tady ti ptáci? Oh shit. Tamhle, zapal. Dobře. To dává hodně expo, to se líbí. Ty to se nemusí reloadovat, super. Jsi mrtev. A teď to byla kuše, to byla určitě kuše. Lamanávská. Neumíš. Já jsem na dálku, ty lamo. Co se jako snažíš? Ty to mám nějak obsadit, nebo s tím vlastně mám... A, tam jsou RD a pointy. To se ještě dojdu. Dej mi. Děkuji. Co tam jako dělám? Aha, jsi tady. Já využil toho nadherného bugu, ne! Ale ne. Já jsem se měl asi healit, no jo. Jak se respawnem v checkpointu? Já se budem hrát do toho mýho, ale to je jasně stejně dost failin, tak co. Tak jestli vám to vadí, mi řekněte, ale... Víte, už mám zpět rozehranýho, mám mě infekci, takže... Kde jsou ale ty naši? Proč mi nemůžu jako jít pomoct? To by jako nezvládli. Aspoň už mám tu vědovou munici, že to můžu konečně nasit brokovnicí. Ty nedálku kulometem a ty na blízko z brokovnicí, protože jsou fakt nebezpečný. Teď někde bude jeden na blízkost. Ten má luk? Ne, ten. To je blízko, dobře. A schle. Dobře. Takže my už musíme končit, já dám pauzu. Počkat, tak. Dám pauzu, my se vám loučím a čau.